Koľko čoho ťa zabije? Niečoho by bolo treba na to, aby si vyplul dušu? Či už áno alebo nie, v dnešnom videu sa pozrieme na to, aká dávka nejakej každodennej substancie by ťa zabila. Začneme napríklad heroínom. Už 75 mg... Wow. ...gramov ťa môže poslať na druhý svet. Zoslabený tlak a puls, silné krče a zápcha. Kokain? Odhadovaná smrteľná dávka je 1,2 gramu, no už boli prípady, kedy niekto zomrel z 30 mg. Bolesti brucha, problémy s dýchaním, grcanie a záchvaty. Takže deti, neberte tvrdé drogy, ani dospelí. Ale čo tie menej tvrdé a viac každodenné drogy? Trebárs taký alkohol. Slabšie kusy môžu zabiť už 4 promile, no veľké riziko nastáva pri 5, kedy to nezvládne viac ako 50% prípadov. 80-kilový muž na dosiahnutie 5 promile potrebuje približne 19,5 decákov priemernej vodky, 3 litre vína alebo 7,5 litra. Piva. A čo taká marihuana? Môžeš si do komentu typnúť, koľko je treba na to, aby ťa vyplo. Problém je však taký, že nikdy nebol zaznamenaný žiadny prípad... Ale to je... No tak, nikdy nebol, no. ...dávkovania marihuanou. Bude to asi tým, že... A toľko, koľko ľudí sa zbláznilo z marihuany? To akože nedáme do toho, že im proste úplne preplo? Začali vidieť proste veci a úplne im to narušilo kompletne osobnosť? Ja viem napríklad len o troch prípadoch. Hej, v mojom blízkom okolí, že tí ľudia už nikdy neboli takí, akí boli. Ale hej, gresík je gresík, keď ti chutí, prečo nie? Na to, aby si zomrel na predávkovanie marihuanou, jej potrebuješ vyfajčiť asi 680 kg za 15 minút a to nedá ani Snoop Dogg. Cigarety? Odhadovaná minimálna smrteľná dávka je asi 500 cigariet, ale všetci dobre vieme, že cigarety zabíjajú z dlhodobého hľadiska. A čo trebárs taký kofeín? Pre 80-kilového muža je bezpečné denné maximum 6 plechoviek Red Bullu. Na to, aby ťa však kofeín odrovnal úplne, potrebuješ 150 plechoviek. Takže nakoniec to ani nie je také nebezpečné, nie? Ale není to dobré, chat. Není to dobré na tieto, na obličky, na tieto veci. To je úplne akože trash pitie. Celkovo tieto energetiky a všetky záležitosti týkajúce sa podobných oných tých. Není to dobré. V dlhodobého hľadiska ti to odje... Odjebe ťa to. To, čo by všetci mali piť každý deň? Vodu. Smet začína stýdiť... Aj voda. Aj voda ťa môže odpaliť. Myslím, že 6 litrov alebo koľko? Keď stratíš 1% vody z tvojho tela a strata viac ako 10% vody znamená smrť. Ale vedel si, že aj vodou sa môžeš predávkovať? Lebo bunky. Bunky ti naberú strašne veľa vody a oni prasknú ako bublinky. Obličky dokážu v pokoji vylúčiť 0,8 až liter vody každú hodinu, to znamená, že môžeš bezpečne toľko vody vypiť. Keď jej však vypiješ o dosť viacej, povedzme 7 litrov, zvýši sa celková hladina vody v krvi, tým pádom sa zníži obsah soli a sodíka a môžeš zomrieť. Takéto prípady sú však veľmi vzácne. Teraz prejdeme na činnosť, ktorú práve teraz vykonávaš a ani si to neuvedomuješ, dýchanie. Už po 4 minútach zadržania dýchu ti začínajú odumierať bunky v mozgu a pokiaľ nie si skúsený potápač, viac ako 7 minút pravdepodobne nerozdýchaš. A keď už sme pri dýchaní, aj nadmorská výška ťa môže zabiť. Akútna horská choroba je komplex symptómov vyskytujúcich sa u človeka vo veľkých nadmorských výškach, minimálne nad 2500 metrov, kde je vzduch výrazne redčí. Medzi najzávažnejšie formy akútnej horskej choroby patrí opuchnutie plúc alebo mozgu. Ak postihnutý človek okamžite nezostúpi do nižšej nadmorskej výšky, hrozí mu trvalé poškodenie alebo smrť. Asi si už počul, že nesmieš psovi dať čokoládu, inak zomrie. Je to kvôli substancii zvanej teobromín, na rozloženie ktorej psi na rozdiel od ľudí nemajú potrebný enzym. My vieme teobromín metabolizovať o dosť lepšie, no aj nás by mohol zabiť. 80-kilový človek by na to potreboval 5,7 kg nesladenej čiernej čokolády alebo niečo okolo 40 kg mliečnej čokolády. Takže sa neboj a kľudne vyžeraj naďalej, nezomrieš. Iba budeš tlsté prasa. Ak sa ale rozhodneš jesť zdravo, dávaj si pozor, lebo aj banán vie byť nebezpečný. Stačí iba 4... To je... Banány sú radioaktívne. Čka? Haló? Prepáčte, nepočujem vás. Moment. Áno, už vás počujem. Obzornáčka jedla, som dole na adrese už vybrane. Aha, dobre, môžete mi to prosím vás nechať pri dverách? A kde pri dverách si môžeme ísť? 64, takže? Áno, tam, kde je to dvoj TV. Buďte taký dobrý, lebo akorát sedím na záchode. Jasne, buďte zve. Dobre. Áno, za to braničkou? Môžete aj pred braničkou. Však snaď mi to nikto nelopne. Dobre, okay. Ďakujem vám. Dobre. Zlatý. 480 kusov a obsah draslíka ťa otrávi. Draslík? Reguluje prítok a odtok vody do buniek a keď je ho veľa, bunky proste odmietnú príjmať vodu a stvrknú sa. Podobne funguje aj sol, ktorý je odhadovaná smrteľná dávka. Podľa mňa funguje aj môj penis, keď sa rozhodnem spať s niekým, kto sa mi nepáči, lebo...
sa nechám presvedčiť. Dávka pre 80-kilového človeka je niečo okolo 1 kg alebo približne 666 100-gramových balení Slovakia chipsov. Na záver tu pre vás mám najjedovatejšiu látku, akú momentálne poznáme. Je ňou toto. Nevidíš? Botox. Aj keď si to ženy píchajú do ksichtu, je to jedovaté. 1 gram botoxu by mal stačiť na usmrtenie 10 miliónov 70 kilových ľudí. Ak sa ti toto video páčilo, určite nezabudni dať like a do komentu mi môžeš napísať, čo ťa z tohto videa najviac prekvapilo. Dobrú noc. Ja nejdem nikam spať, Braško. Jurko, ja ešte my len začíname túto s chatom. Akože to o tom potom. Příprava takového smaženého řízečku není vůbec složitou záležitostí a zvládne ji téměř každý. Já si ho navíc teda vylepšuji. Feferonku, červenou feferonku, pálivou, nakrájím na malý kousíčky a rozprostřuji na vál. A víte proč? Položím na ní celou flákotu masa. Jo? A to je právě ten for, jak dostanu tu feferonku do toho masa. No, vezmu prostě panírovačku, jo? Paličku na maso a krásně to tam takhle pěkně zaklepu. Pořádně to tam zaklepí, špinavec. Se mi úplně vpí do toho masa. Já používám krkovičku, šťavnatou krkovičku a ta je na řízeček úplně nejlepší. No a tím panírkem to potom rozklepu na co největší plákotu. Jo? A teďkon, teď je potřeba strouhanku, no a ono občas teda, když zapomenete strouhanku, tak stačí dva rohlíky nastrouhat a hned máte strouhanky hore kopcom. Vrátíme se k řízku, zaprášíme moukou, řádně z obou stran, tak vezmeme vajíčko, rozšleháme vajíčko, tak klep, šup, vidličku, rozšlehat, žádný sraní jsme nápadní s tím, dát tam normálně takhle ten řízek, takhle to ošmalcovat prostě v tom vejci. No a posypat strouhankou, jo, hezky to tam dáme přímo v tom jednom talíři, nebudeme se s tím vůbec patlat. A já i do toho tu strouhanku jako zamačkávám ještě, jo, a dávám tam víc vrstev a zamačkávám, protože to chci mít pořádně obalený. No a je to. Moje oči. Vidíte, že to nebyla žádná dřina. Do piče, to je žena. Tak a než se nám rozehřeje olej, tak si dáme, víte co, vy už jste si... Ne, to ne, to ne, to teraz já nevím. To není žena, že? Tady určitě všimli, že já tady mám něco v kapsáři. No aby ne, to je... Ty špinavec jeden v kapsárni, máš alkohol, jo? Ta dobrá dolnomarinkovská slivička, kterou si teďkon dám, aby se mi dobře smažilo, ale... Hned si lupni, a v druhém kapsáři mám... A je to ten štuplík. Ajajaj, povinná výbava, nech se páči. Dneska jsem nepřelila, minule jste mě upozorňovali na to, že taková... Je, to jsem nevěděl, to jsem nevěděl, to jsem nevěděl, chat, to jsem nevěděl. To jsem vůbec nevěděl, že bola chlap, jasné, tak potom akože rešpektujeme, jasné, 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 cool. To jste mi ale mali povědat, lebo já jsem nevěděl. Já se ospravedlňuji. To potom není sranda. Slivovice se nepřelívá a ona se opravdu nepřelívá, tak dneska se mi to podařilo a připím vám na zdraví, přátelé, jo, aby vám taky se mnou chutnalo, i když vy si vlastně v reálu nedáte jedině, když si uvaříte sami. Sakra! Ta píše. Důležité je, aby se nám olej pořádně rozehřál, takže musíme přikládat, aby to dostalo... Proč mi posíláte takéto věci? Dobrý fajrung. A pak se to bude smažit jedna báseň. Topíme, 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 protože takovej řízek, to potřebuje mít žár, to potřebuje mít výkon. Ten žár se potom přenese do toho řízečku. A pro vás, který si myslíte, že tohleto nedokážete,
Tak já akorát můžu říct, Aleli, to přeci není vůbec žádnej problém. A než se nám to do zlatova usmaží, tak si připravíme citrusy. Víte, já mám jednu takovou zásadu, protože já tyhle ty smažený řízky vůbec nejím s žádnýma přílohama, s žádnýma vr... Ty kokos, toto je gold, kámo, to je gold. Toto je gold. Jsem to mutol. Nejma hranolkama. Hele, dík je to obalený v hůřce a to je vlastně sama o sobě příloha, ale co si neodpustím, tak to je čerstvě vymačkaný citron. Na jeden řízek jeden citron, to je prostě moje zásada. A takhle já to dělám taky, ale... To musíš být kyslý. Po tom řízku musíš být kyslý, jak píče. Na všechny smažený věci, třeba na kapra, na filé, jo, jen, prostě na řízek. Citron, jeden řízek. Já vím, že lidi, kteří mě třeba viděli, se mnou seděli třeba v restauraci, já jsem si to dělala, dávala na to v restauraci celý citron, tak přivali hubu, jo. Ale mě to chutná. A když je to chutná, tak si to prostě dám. Daj si! Daj si do kněda! K tvojímu řízečku se hodí dobrá pozdička. Ta je. A teď vám řeknu jednu věc, než se mi to osmaží, jo, hele. Ono to tady, jako už za chvíli to bude, tak to ještě to stihneme. Je tak psali mě nějaký lidi, že viděli na mém YouTube kanále Jarka Broky, jak jsem vařila kdysi před nějakýma 20 lety guláš s dětma v lese, jo. A to mě napsali poděkování, že jejich děti v životě nechtěli jíst guláš, jo. Že prostě se o to ovofrňovali tohleto. Tak prejeli na chatu, někde si sehnali nebo si koupili prostě kotlik, nebo to našli na půdě tak jo. A rozdělali oheň a po vzoru, jak jsem to dělala já, tak těm dětem ten táta uvařil guláš v kotliku. No a to byste nevěřili, co ty děti normálně dělali. Za prvé, oči je navrchlavy, protože to v životě neviděli, že by se něco takhle vařilo venku. Okay, maximálně okay. To viděli někde u mámy, že něco vaří v kuchyni a od toho je šup šup jako odhánili, takže okay. Najednou u toho mohli bejt, najednou okay. Se toho mohli zúčastňovat a dopadlo to tak, že se nakonec ty děcka ještě poprali, byli to dva kluci, tak se ještě poprali, kdo bude vylizovat chlebem ten kotlik. To je nápad tohleto, přátelé. Jestli vám děti nejedí, jo, a nechtějí jíst třeba nějaký takový jídlo, například, hele, hodně dětem to prostě nechutná, všichni jsme byli malí, jo. Ale zkuste jim to udělat venku. A jestli si teď říkáte, že prostě nemáte žádný chalupy a žádný prostory, kde byste to mohli udělat, tak prostě to riskněte a jděte někam na pole a opečte jim třeba obyčejný blbý buřty. Normálně uvidíte, co to s těma dětma udělá, když jim opečete obyčejný blbý buřty. Jo, uvidíte. Já to musím zkontrolovat. To je vůně, ale to se nedá vůbec nic dělat. Ten bude! To piče. To piče, ten je masný jako kot. Ten je masný jako kot. Mňa rozjebe. Ty koko, tak to je příš. Je to výborné! Pozor! Počkejte, až to první soutěž jem, na to mě to vychutnat. Hele, já to nebudu stříjet, nebudu vypírat kamelu. Ale fakt je super, normálně suprový, absolutně suprový, ale kdybyste cítili, jak to tady voní, jo. Aspoň kdybyste to cítili. Hele. A nemusíte to jenom cítit, můžete to zažít na vlastní chuťový pohárky, když si takovýhle dobrý řízeček, anebo nějaký úplně jiný, tak si uděláte sami. A zkuste mi napsat, přátelé, jak ho děláte vy, jestli na to máte nějaký svoje vlastní vychytávky,
jestli si to něčím taky vylepšujete, jako já jsem si to vylepšovala teď s feferonkama, protože docela je pálivej. A prostě vůbec zajímá mě to, co mi napíšete. Zkráceně řečeno. A teď už mi to nechte sníst. Jdu na to. Čau, Jarka Brky. Kokot, Jarka, nikdo ma nerozosmial lepšie viac ako ty, akože normálne, že za... Ja nepamätám si, kedy som sa tak smial, mňa normálne, že chytali krče, čo ti jebe.